Hlavním směrem výzkumu tady na Ústavu skla a keramiky je vývoj nových skelných, sklokeramických a keramických materiálů, anorganických pojiv a souvisejících technologií. Snažíme se vlastně najít a popsat souvislosti mezi vlastnostmi, složením materiálu a jejich strukturou. K tomu patří i samozřejmě vývoj nových technologií nebo vylepšování stávajících technologických postupů. Další velkou část výzkumu tvoří i sledování a popis interakce těchto materiálů s okolním prostředím, ať už se vzduším nebo například s vodnými roztoky. Tomu potom říkáme takzvaná koroze skla anebo keramiky. Ano, sklo může korodovat a dokonce se s některými projevy koroze skel může setkat každý, kdo má doma myčku nádobí. Jedná se vlastně o celkové rozpouštění skla, selektivní vyluhování některých složek a nebo také zpětné srážení sekundárních vrstev z roztoku. Znalost korozního procesu je velmi důležitá zvláště u obalových skel a především u skel pro farmaceutické účely, kde by i velmi malé množství vyložené složky mohlo nenávratně poškodit obsah. Takže my se snažíme najít způsoby, jak odolnost skel testovat a jak ji vylepšit. Jedním ze způsobů, jak můžeme vylepšit odolnost skel, je příprava velmi tenkých vrstev z anorganicko-organických prekurzorů na bázi oxidu křemičitého pro kyselé a neutrální roztoky nebo na bázi oxidu titaničitého pro alkalické roztoky. Dalším způsobem je například možnost sklo, řekněme, předkorodovat, tedy že ho upravíme ne na povrchu, ale pod povrchem, čím zase zvýšíme jeho chemickou odolnost. Teorie korozního procesu nás taky zajímá, protože nám umožňuje určit mechanismy a kinetiku celého toho procesu. Z toho potom můžeme předpovídat i nějaké dlouhodobější chování skla v daném korozním médiu. K tomu využíváme i zkoumání skel z archeologických nálezů, kdy můžeme porovnat korozi historických skel se zrychlenou korozí modelových skel a tím dále zpřesňovat teoretické modely. Koroze skla je užitečná především u tzv. Biomateriálů. My tady pracujeme s takzvanými bioaktivními skelnými a sklokeramickými materiály, které mají tu schopnost pevně srůst z kostní nebo se zubní tkání. Ty mají právě korozní odolnost velmi malou. Samozřejmě nejen vyvíjíme nové materiály, ale také nové způsoby, jak je testovat mimo živý organismus, abychom mohli ušetřit testy na zvířatech. Tohle rozhodně není všechno, čím se zabýváme na Ústavu skla a keramiky. Můžeme zmínit různé využití například elektrárenských popílků pro výrobu stavebních hmot, a přípravu transparentní keramiky pro lasery nebo bezpečnostní přepážky, nebo například 3D tisk sklokeramických implantátů. Zabýváme se vlastně komplexně materiály od jejich přípravy přes charakterizaci různými analytickými metodami až po teoretický popis pomocí různých chemicko-fyzikálních, matematických a inženýrských modelů.